lidi, já jsem David a je to se mnou Honza. Ale žádnej. Co jsi taky, Honzo? Já nejsem nějaký normální. No jasné, dej ten tvůj zvuk, vole. To něco se mi nějak nezdá. Do prdy, jaký kokos se hodil flash, no. Ano, takže to je přivítání Honzy. Každopádně vás vítáme u nové série CSGOčka. Au. Já moc skill nemám, ale CSGOčko baví hodně lidí, takže jsem si řekl s Honzou, takže jsme si řekli, že bychom to mohli natáčet. Že Honzíku? Asi jo. No, takže Honza nějak není ve své náladě. Tam, to začne, ani už to začíná nudit. Ale někdo... Jo, už za minutu. Na ty cikány čekáme. Kámo, a já chci tu tlumenou zbraň. Jau! Je další tady, pane bože, pomoc. Tady máš 4 au. Ano, já moc skill nemám, takže nemůžete ode mě čekat, jakože něco hodně Já mám víc dobrého. skill, no, tam... Já mám skill? Ne, já mám skill. No ty máš skill, já vím. No, hlava, vole, přes půlku mapy. Od nás na tu bránu. Jo, to je dost dobré, to je dost dobrá nůbka, tak. Ty kurva, čipa jsem zabil pomoc, někdo mi jde záda. Já ti kryju záda. A? To vidím. Ok, už to začíná. Ohledně, jo, blbost. Já nic nebudu. Mám si koupit Deserta nebo Čezetu? Desert dává větší damage. Já nemám Čezetu, tady máš tek. B. Kámo, já neslyším v tom čemu, co říkají, kurva. Je přesně to vypl zvuky. Teď jsme říkali, co je vypnu. No, aby to lidi nevěděli, protože ty máš repráky a ono to potom jde ve videu, no. Jo, je tam týpek, uměte mi, neblokujte mě, ty vole. Jdu za tebe, jo, když tak. Hej, Dobře, Honzo, plantni to, my tě chráníme. Ale hlavně, že nikdo nekryje tady v... Ruiny, bacha, ty vole! Kdo mi stál v cestě, jaký debil. Já ne. No tak asi já, ale... No a kvůli někomu jsem chcípnul teďka. No jedinej z týmu, vole, tě to dážu. Jsi první, kámo. Jo, ne. Vyhráli. Vidíš, že to jde. No, vyhráli jste vy, ale tak kdybyste mě nechali chcípnout, tak... Vezmu si AKčko a Deserta, no. A víš co? A při AKčku nedrž, jo? Jenom klikej. Já vím. Já jsem ti to poradil. Ne, to já vím už toho, já jsem na to zapomněl, na ten figl, to bylo... Já jsem to i používal v tom, v Counter Strikeu to... No prostě je na 6. Až tam vykydí, ty vole. Oh shit, co to bylo, ty vole. Ty já si koupím výbavu z takových peněz, on mě zabil, jděte do prdele. Já se chcípu jako jediný z týmu a se z toho Ty vysadím. vole, John Cena. Odflashuje, vole, jdi na mě ráš. Jsou flashnutý. No už nejsou, pán bože, já mám do. Hodíš tam No nevíš, no. hodíš flashnutý. Gamandol, ty jsi... No to ten se netrefí, ještě ke všemu, jo, trefí, no. No vidíš, vole. Netrefí, vole, aby vyvraždil tam skoro každého. Vyvraždil dva, aby jsem vyvraždil všechny, kdyby jsem přežil. No, takže... Ten se nám, Honziček se nám jak Rajfkaš, no kurva dám na AKčko. Prdel a zabiju všechny. Dá bombu, jaký kokos. Co za AKčko? Ne, jo, jde zase Ačko. Alberto Jinoli. Gamando, to jdeme to pročistit. Počkej, já jdu s tebou.
Musím se Nemůžu tě v tom nechat sám. už to všichni Nemůžu tě tam nechat sám. Prdele! No vidíš, oni mají M4 a 1S, vole. Kdyby se nešel do těch... Jsou lepší právě. No ale to nemůžu říct, vole, že jsi šel do těch teráků, vole. Já jsem nešel do teráku, to automaticky připojuje. Ne, to jsi šel do teráku. Ne, to automaticky připojuje. Napiš nám lidi do komentu, že to doopravdy automaticky připojuje. Doopravdy to automaticky připojuje. My si neděláme. Jo, tak to je náhoda, že vždycky, když hrajeme spolu, nás to hodí do teráku. No. No, že... Jo. Nás to taky hodilo s kámošem do teráku. A on byl první. Jo, s tím, jo, no, ale toho nechci mít. No, máš AKčko, Nemyslím jako sníčka. ty jsi odebíral rákosníčka, ať tě si zabiju. Ne, jo, odebírám. A ty jsi mu nezrušil odběr. Hejka, on si to vydává s tou mini pistolkou, ty vole. Máš hápečku. Má takovou malou mini pistolku. Hejka, tak ty si chcípnu určitě. Nechci cípne, vole. Já tady vidím, jak to má ty, tak má flashbang a ten smoke. A hodí ještě granát. To byl ty, Nemá že... flashbang. Hej, on to ještě defuznou. Nechtěl bych. Prostě to u tebe prostě buchne, co nechceš. Asi koupil asi... Vyzvona... A asi koupil přímo. Díry, konečně mám kevlar. Granáty, molotov a... Bacha, tě nesnajpnou, protože tam snajpují. Kurva, Ty vole. Jen Bčko, já to tam jdu cestou proč fístit. Kam Já to mě házím někam do prdele. mám 50 korun na nechlabat, vole. Vole, mám tak... Co mi jde na Bčku zase, vole? Bčko, kámo, já jdu Bčko. Já jsem se za tebe. Rychle pevni to. Kryju ti prdel. Já, ty, někdo 3v3, kámo, musíme to skurvit. Bacha, je tam kámo, snajpí. Bacha. Co to bylo? On nebyl On tam přes záda. tam je. Kámo, jo, on je tam snajpí. To s tím nesnajpí, oni tam střílí, oni tam no tak nás postřílí. To nedají, ne? To dají? No jo, dají. Pokud mají defusky taky, jo, pokud ne, to nevím. Jo, A má kam se si dotýkání? Uj, to už asi vypnu zvuky, takže já neslyším vůbec nic. Já si to Mám 3000 nábojů, zhodí asi jenom pistoli, kámo. Vezmu si pistoli a vezmu si myslím, že kevlar. na Ačko máme jít. To někdo říkal. Nevím, podle toho, jak půjde ta bomba. Nebo za bombu. No, všichni mají pistole. Ačko, kámo, tak se jde Ačko. Já mu tam hodil smoke. Já chci mít M4 a Ty vole, kde to házíš? Sorry. kurva, kam to jde? Jo, kurva. To jste jaký debilové, vole, no jděte do prdele všichni. Vypatlanci, vyžraný, vole. Ty seš 3 chcípnou, kde jsi chcípnou? Já jsem chcípnul tam, mě tam já nechápu jak, já mě úplně brutálně snajpuji. To tady debilové, já ho tam zabím tím dezertem a Ale kriplové. Pečka jsou prokidy. Cože? Ale Pečka jsou prokidy. Co si tím brzo? Go City and rush A. Kámo, já jako tam, vole, si ho vyndávám s dezertem a kriplové ani nejebnou prstem a nechám nám chcípnout. A byli tam 3, vole. City. 3 tam byli a čuměli na mě. Já mu to plantuje a ty gap na ty bedny jako ty. No, jo, já to taky plantuju, ale u botů. Protože boti jsou to neschopní najít. Oni nejsou schopni prostě najít boty. 1v1, mě zajímalo, kolik má HP. Taky si stoupne na místo, kdyby mu šel, 75 má HP. kam kdyby mu šel ten hrát, tak je po ní. Tak kryj tam! On míří na jednom místě, on půjde z tam té druhé strany a... Kastu! Window. Right!
left, ty vole, right! Safe, jako safe. Pozdrne! Teď říkám run, tak má zdrnu. Please drop that many guys, seek. Mě zajímalo, jestli je afilkové na spavnu. Jo, hezký, mám skoupa. Jdete na Ačko nebo na Bčko, to by mě zajímalo. Počkej, mám kevlar, ty vole kevlar. A ti nesnajpne, kámo. Snad nebo. Já tam nesnajpím, protože tam jsou AVPčka většinou, takže. No, žádný AVPčko není. Kamo, jdou Bčko. Asi 3 jdou Bčko. Bí. 3 jdou Bčko, ty říkáš na Bčko, no tak ty vole. What the fuck? Kam jde bomba na Bčku, no tak to se s tebou posel. Ty máš bombu, že jo? Jo, počkej, já jim teďka nerozumím, já jsem vůbec nevšímal, co dělají a tak. No, mám lepší jak myslím, jak tě mám vyplý, mám No to. umíš, no, já když tě 10krát nejde. Hej, někdo, dobře, Gamandu. Go B, be safe. No, kryjou, plantuj. One tunnel, Si tě ukryju, tak plantuj. Tunnel. No, kryjou, Tunnel. two tunnel, To two nemám tunnel, já. two tunnel. ruinej, he? Rejď. Dobře, jede. Pripele, čumíte někam do prdele, já to tam se mnou, vole. No, vole. Všichni, celý tým zabije jeden. No, konec. Nice. Mě zajímá, kam šla bomba. Jestli je stejný kver jako já, nebo to je. Že co? Já mám ESG, já mám SGčko. Mám bombu. Tak snídí někam na nějaký dobrý místo, ale hlavně, vole, nech Okay, na tady tu. Ej, koupím si dezorientovaný granát. No, mám 50 korun, vole, to je výborný. Jo, no pojď se mnou. Přijde. Jestli- kusí. Jestli vůbec nekryjete záda, vy spoleháte na mě, když na ty záda nebudu čumět, jo, kupuje to. Vidím. Nacházím decoy grenade. Dobře ty. Já tam jdu. Jdu. Rychle. M4A1S. Jo. Yes. Honza má radost jak nic. Jej, teď jsme nega. Jo. Já se budu vydávat tam. Půjdi, B, A, B. Ačko, Bčko, kámo, kaj jdete. Ačko. Ty vo, on s bombou tu snajpíte. Give me bomb! A on to rašuje středem a to je dobrý. Tak všichni jdeme středem. Klidovaný krypový. A hlavně, ty vole, ty do smoku. Kryj se, hoďte tam někdo něco. Nehrál na decoy granate, kurva. Kámo, já jsem to teďka zim. Flashbang. Bacha tam, zada! No, někdo do mě střílel, zada! Dobře Honza, Honza dává. Honza to dává. Jo, Jo, kurva. ty vole, zabil se. Kde je? Zada, ty půjde, zada! No bude, jo, zada. Tyhle, to je diamant, jdi z jedné strany prostě. Tak si jen 4A1S, dole, jo! Dachni? Jo, mám. Dachni. Já jsem ti řekl, kdo je. Dáš mi tu zbraň nebo ne? Počkej, kde jsi, kámo? Já ti hodím nějaký díl. Tak ne. Bacha, tě nesnajpne. No, to máš. Gečko! Thank you. Díky. Gčko, kámo, jdeme Gčko. Počkej, Bčko jdeme. Tak jde Bacha, Gčko. flashbang. Jdeme. Gčko! Au. Je tam tu s váma, hlavně klid, kámo. Já mám bombu, já jsem za tebou. Hlavně klid, Honzo. Já ti kryju ti prdel za. Bacha. Tady má hráč! Zada! Jau!
3 Prosím, pojď tu. headshot. Kámo, ty on má 8 HP nebo kolik? Ty se nosí za regál, že jsou dva. Ale dobře Honza, dobře Honza. Zeta si vezmu a... Já si jdu vzít Gaila, kámo, s Gailem mi to je. Já mám SG3, SG. Já si ještě vezmu Kevlara radši. Kámo, to Kevlar je náhodou, to tě chrání jenom proti tomu. No, dobře, jdeme. To se, co jsi to vzal, kurva? Tohle kámo, teď tím se snipe úplně kalibruje. Dobře, Ano. jde Bčko. A bomba je kde, kurva? Bčko jde. Once ty lovíš feet. Dobrý, nerašuj to středem. On to tam rašuje, ty vole. What the fuck? Kdo to tam hodil? Jo, tak někdo někoho smajtne. Okej, se, hoď tam jde celý grenade. Cheaters. A nechutá. Počkej, já tam hodím molotov. Where? Zezadu! No vidíš, ty vole, jak se nám to hodilo. Bacha, někdo tam bude. Cheaters. Time. Nemusíš to tam... Naházet všechno. Bacha! Time, guys, time. Dobře, Honza! Je tam jeden, nevylezej, já ho jdu killnout. Seka. Kurva, má AWPčko, jak to by dal každej kid, vole. Ty vole, no, má VPčko. To by dal každej kid, vole, vyvolený. MC kit, vole. Já si koupím, já si dám normálně čezetů, vole, a... No já si chci koupit Gaila zase. Počkej, granáty, já jsem si nakoupila granáty. Smoke a 2 flashbangy. Kámo, já chráním Kdo má bombu? ten kill trill, ale jo, DBčko, chraňte Bčko. No, už skillej, bacha, házím flashbang. Bacha, ty vole, jak jsem kokot. No si vole. Shoot short. Bacha, ty vole, ty se hodí toho náhodou. Bacha, ty vole, nechci. A on to tam má. Ty vole. Hej, Za to tam rašuje. bacha, záda! Do prdele. Čumíte! Co z vás posel? Šáte prdel. On jde jenom. Hej, Já jsem prdel, What před the ním byl fuck? ten. A on ho ne... Před ním byl Polda a on ho ne... Ty vole, tak ten kill trill má Celý tým čumí někam jinam. Jenom já čumím na 2 strany, vole. No já taky vole. Já se taky Vole, určitě, vole. Kdybych se nezařval, tak čumíš na tu stejnou stranu, jak ten týpek. Já jsem prostě takový. Co seš ty? Jaký seš? Kde seš, Gamando? To jsi to koupil. Hej, kdo má bombu? Já? Bomba, jdem Ačko si na to, kámo. Na Bčko je už zase. Go B. Nejhorší je, že všichni volové chodí na jednu stejnou stranu. Takže oni už budou předpokládat, kam jdeme. Na Ačku jenom jeden. No, dobře to bude mě koupit. To je Jo, zabil jsem ho, yes! granátem, ty vole. No, Krejse, někdo tam je. Nechoď tam, někdo tam je, seš hluchej. Ty vole, on na snipu! Tunnel. Hraj jednu stranu a druhou stranu. Bacha, ne! No dobře, vole, tady ještě ten vlsat. Kill trill, vole. Jo, ty vole, snipey tam! Epilsen. Jo, Epilsen. Co tak, většinou dobré král. Furt tam je? Then Jo, jo. short, go, short. No, jaký sniper. Ne, už nemá snipu. No do prdele. Jsem sám, ne, ještě nějaký typ. Ten jde na Bčko, vole, debil. Ačko, ne. One dead. Ještě je tam druhej? Asi ne. Sniper tam. Jo, je dead, kámo, dobře jo. Hej, tak dobře, kdyby jsem ho nezaměstnal, tak... Hej jo, mám od někoho, hej já mám od CT chip ten. Jim si dali grenade, hazrovali granát. Kudy? Jdeme B. Ne, jdeme A. Ej. B, tak Bčko, no.
Tak ten creeper jde zase Bčko, vole. Jestli nás vyrašou zase, velká se to poslední. Hej, zabukujím to na ten vchod. A tam házím hořící granát. Jo, je tam! Je tam! Jo, do prdele. On 14 HP, vole. Granát mi zval skoro všechno, to jsem byl na něm. Za náma! Jo, a to je terák! Jo! Hej, ten Mohamed jak věděl, že tam jsem, vole. Ten Mohamed nevěděl. Ty vole. Steve, back. Já se nová připojím do těch CTček. Já se nemůžu připojit. A za ním je ještě jeden. No a ten, no tak ty vole, to nemám. What the fuck is... Čau to střídí, vole, na těch nebo kam, kurva. Ti teda si to ale vůbec. Pojď snad do toho kola, moha. Mám Ti bombu. teda si to vůbec nedávají. Kamo, my si to vůbec nedáváme. Já to nemůžu žát v týmu kidy, vole. A já jsem já patřím mezi něco. Ne, ty ne. Ty jediný, vole, chodíš nějak inteligentně. Ačko jdeme. Ačko, okej. Mám už blokovnicu. To není kamo flashbang, tohle není flashbang, jo, takže když tak. Hej, kámo, to je divný a my vedeme 7, vole. Jděte tam někdo, já to nechci rašovat. Ale když se budu já rašovat. Kámo, tu jsou 3! A jeden má AVPčku, ne, jeden má AKčko. Co to piče bylo, já jsem tam ani nepřišel, vole, bylo po mně. Jsi taky dead? No prdele, 0 many, vole, nebo kolik mám many? 3000 many, no tak to je v prdele. Já mám jenom 700. A dostaneš many. Hezky on. Hezky den. Ale perečkem tak by dal každý kit, kdybyš vyskočil, vole. Ještě je vyskočení, když se nemůže hejbat, no tak vole. Je odsnajpovat. Hej, on je nevidí, nebo co? I'm sure. Oni to totálně kurvy, no, to je všichni. No tak on má to já nevím, co to je, už je mrtvej, vole, dávno. Tam člověk to koupí od toho AVPčka. AVPčka, ne AVPčka. Je to AVPR. Tak se tady někdo k tomu tleskám, ty vole. Ty mu prostřelí prdel nejspíš. A teďka už to nedá, kámo, teďka už střílí. Teďka už to nedá. Hej, kámo, vem si... On nedostal zachvat demence. Mám 4 AS. Jak to, že tady není jen sniper. Kámo, čunak ho to... Prosím, dáme perečko, ty vole. Dobře on! A vyhráli teroristi. Vyhráli teroristi. Ne, vyhráli oni, ty mody. Jo, já vím. Ale že je to úplně stejný. Takže je to stejný. Je to 7-7. Máme 16 kol ještě před náma. Já si vezmu ale kupuj si MP5. Jo. Za tu cenu to docela tak. Kde mám bombu? Bomba snajbí, že jo, jaká sika. Bomby, no. Gobi. No a takhle nás poznají, jdeme Bčko, Ačko, Ačko, Bčko. Bčko, Ačko, Bčko, Ačko, no tak sem nejdu, kamo, na to se vám vyseru. Co to vyseru? On prostě nemají taktiku pořádnou. Tu oni teda Tak vůbec. jednou budeme chodit tam a jednou tam, ne? No tak teda taktiku rozpoznají co nejrychleji. Ne tam, ale jakože jednou půjdeme... No hodili jsem ten. Jednou půjdeme, já nevím, 80krát tam a po druhé třeba 30krát tam. Tam si šel. Pod most, au! Kámo, přes něco mě přestřelil. Honzo, jsou tam, jo? U té brány. U týhle brány? Jo. A to mi dal přes co mě trefil, vole. Kam to nemáš šancí, vole, 4. Kámo, tak ten mi nemohl trefit. To by mě zajímalo, kde je. Učil záda, nebo jako... On byl ještě tam, byl u toho pod mostem byl a on tam snipil. Pod jakým mostem? Pod mostem, tam kde se spavnuje poldové.
Ale tam mě v životě nemohl sejmout, já jsem tam pojďte! Konečně, kámo, teďka to všechno vyndám čezetu, vole. Já se nechám tuhle tu ganu, to je, já je vybová. I see. Já šetřím many, more. To mám 100, to stačí. Já mám 800. Why? Kámo, mě to strašně dost stojí, takže jako joulou a když tipnu. Flashbang, zase, vole, zase mě chceš nasrat. Hej, tu nikdo není, kámo, já jdu snipnout ze zadu. Dead? Hajzle, když mě ho vyžrou. Kámo, já Škoda. dostal. Tak je tam, tam u té brány, tam u mostu. Já půjdu ze chcípaj, ty Jo, vole. je dead. What the fuck is it? One Je, minute. no aspoň ten správný je, vole. Jo, dead, kámo, ještě nahoře jeden. A ten se to tím díglem, vole, střílí a ten se to tím díglem, vole, střílí a vole. Kurva, kde jsou? Kde jsou moje fiči? Páčku. Ty, tak to mě jak dá, prdele. Hej, on mi dal headshot. Lol. Kámo, to jsou svině, vole. Ale 4550. Mám? Jo! Jo, kámo, máme to. Co to chci dát? Jo, mám to opět, P2000. Pčko. Jo, Ježiš, vole, Pčko jsem řekl. Víš se to Pčko? kámo, víš, co je strašně dobrý? No, Že u té M4 máš strašně malý, já mám, strašně já mám padinu. Ne. to je hořejšek, jaký je u dolejšek, u Ačka. Ne, zase celý Ačko zbyde na mě. It's B, Vole, guys. tak B, ten má bomba, zase B, to. B. Celý Ačko je na mě, I že am hoši. one B. It's B. Hoši, takže celý Ačko je na mě, nebo jako co s tím chcete dělat? Two B. Mumba je na Bčku, mi chcete říct. No, teď jo, teď právě tam jdu. On to říká, že právě na A čekaj! Defuse. Nikdo tam, defuse, Go, tam. go, go, defuse, go. Dej tu, já ti jdu. Aha, hlavně já ti jdu Defuse nasejna. box, not go right. No to defuzujte, ne jako. Kill, kill, kill. Nemáme strašně moc času, no to Go B. nechci. You, go B, go B. Viděl jsem zabil toho posledního, lol, aha, tak já už zbývá defuzovat ten bombu. Smoke grenade, flashbangy a ohnivý granát. Kámo, kryjeme Ačko, jo, pojď kryt Ačko. Kill, go B, okay. Jenom je úplně stejný, aha, akorát, že ty máš granát místo smoke. Kámo, ti kryt Ačko ze zhora, já ho jdu kryt ze zdola. Ten bude mít zase AVPčko. No ale VPčko stojí moc, a jsem si na to nemám, my jsme vyhráli dvakrát. Jdou do lejšek. Jo, dead, jeden. Shot. No, Já já to dostal koupila. headu. Jo, Ty vole, z mostu jde. No, dobře, je dead. já jsem říkal kryj hořejšek a ty kryješ do lejšek, ty. Teď já jsem, Jo, je tam jeden, kurva! dobré, on je dead. Jeden je dead. Od kill trilla. Thank you, guys. Ty vole, on neumí. One. Hej, kdo jsem hodil to na ten flash, kurva? What the Kill fuck, trill. kill? Myslím, že ten Fucking move. smoke. Jo, zabil jsem někoho ve flashi, vole. Ничего не знают. Лон. Я Малон. Kdo ještě liv? Jo, já, někdo a... Jde do lejšek? Jo, dole je pod mostem. Щеми. Щеми. Dobře on. Наконец. Kill trill, dobře on. Já, Jak si hodil ještě ten flashbang pod nohy. počkej, ještě si musím koupit další flash. A smoke. Kámo, neříkej, že máme... My máme stejnou vybavu. Máš USPčko? Jo. Ne, USPčko nemám. Kámo, jak si kupuješ USPčko tam? Ne, já jsem si měl vzal Kevlar. Jo, počkej, můžu si ještě koupit.
Jo, hej kámo, když si sejdeš sem dolů, tak si můžeš kupovat. No ale na 20 sekund to trvá jenom. No, který Ečko ze zdola, který Bčko, Ačko, vole, Ačko. Ty vole, kdo to tu hodí? Jo, Ačko hore. Jo, dead jeden, moha. Který Ačko, dole, pane bože! No tak já Tam nikdo není, kámo. tak jdu Bčko. Oni jdu Počkeme, Bčko. počkeme. Jo, Ačko jeden dole. B, then B. A, Kámo, je na Bčku, že prý. Fakt? Jo, na Bčku někdo to No říká. ještě dole. Bacha, dole, pod mostem. Nahoře. Dead. Který hoříšek, někdo je nahoře. Jde co i grenade. Tam zpátky vyšel. Hoši, už jsme mě nechali, ještě nahoře někdo. Já ten na Co to tím... bylo? Ty vole. Kde jsi bral ze strany AWPčku, kurva? Ne, jdou Ačko, tyhle, jdou Ačko. Kde jsi bral ze strany Kde AWP? jsou? No nevím, je na tom mostě. Teď si strašnou svýho vybudu. Jo, mám nejvíce killů. Ují. Jsem třetí. Jsi pode mnou, těsně obod. Přišel Bokvéry, mám to všechno. Ok. Jsem šel zase nějakou pínu. Hej, go, to má ty bet AKčko, chval. A chci být lepší jak Jsem ty. nahoře. Ok, jak jdu dolejšet. Kryj nad mostem. It's B. Ačko máme dobře pokrytý. Jo, jdu. Most kámo jdou, ne? Thank you. Kdo to kryje tady, tohle to? Dole, pod mostem. Ne, nějaký kill terror. Ty vole. Si já to prdám, to někdo hodil, já jsem to hodil flash, ale mě to... Ne, už je jenom jeden z toho jejich tým. Říkám, budeme kryt Ačko, jo? Jo, jak jdu Ačko. Tak já kryju teda hořejšek, jo? Ty kryj most, jo, dobrý den. Jo, máme to. Jo, jsem však, mám obod. Oba dva jsme rank 3. Myslíš? Na 4 ještě nemáme. To není tak, kde, no, on si to čím dál víc zdelšuje. Co máš? Já? Hej, no, já se kryjem Ačko. Já zase kryju hořejšek jakože most a ty kryj tady pod mostem a to. Já kryju nad mostem a ty kryj tamto a pod mostem. Jo. Takže Bacha, flashbang. vodník, B, it's guys. B. B kam, B. Let's go B. tak já ještě budu kryt Ačko. Jo, kam z Bčku skoro všichni. Fuck. Kamu už je jenom 3, vole. Green, go. Až vodníš. Kamu vodníš je AWPDčko, to... Jo, Bčko je to plenky. Ty kamu! Já, ty vole, jsem měl jeden náboj. Low HP, go. Go. On si to hodil před Kill, fuck your hand. Jo, Defuse. Kde je ta bomba? hlavně, že on říká, že jeho ruka je úplně blbá, že si hodil před sebe flashbang. No, ale hlavně, ale že vole nehraje. Úplně mají epický AKčko, tam bylo úplně epic AKčko, úplně zelený. Má ho Jo? ten killer, má ho ten kill něco. Teď už si to, bych jsem hodil hořící granát. Proč jsi nekoupil M4-1? Je to lepší granát. Krem Ačko, pojďme se, já si myslím, že já si půjdu Ačko. Kam už mám 11 000, to je super. Já jsem měl 9000 něco a využil jsem to všechno. Jakože no, já využil. Kryjeme Ačko? Jo, What the fuck is this? Jsi na Ačku? Glue. já jsem za tebou. Máme Bčko jít. Tak já budu kryt Ačko, kdyby náhodou. Jo. Tak stejně už je jenom jeden, takže. Kdyby dal zrovna mě, to je zase asi zvláštní. Ne, dobrý, nedal mě. Kajka mám ještě furt ten hořící granát, smoke granát a 2 flashbangy.
nůž, USPčko a M4 a 1S. A kde seš teďka? Se mnou. Hodil jsem na Ačko. Kámo 14-8, ha, tak ty dlouho nevyhrál. Kámo 14 000 tě. It's prey. Já kryju hořejšek, ty kryješ most, jo. Jo. Bacha, flashbang. It's the B. What the fuck? Bí, Říkej, kámo. říkej, jestli od nás tam No vodí. A. It's B. Kámo, ty jdou Bčko, vole. One A stick, jsme už one jenom... stick. A Ačko nebo Bčko? Bčko, What the kámo. fuck are you doing? Bí. Kurva, kde ti sejmu? One city. Tam dole. To be. No to nejdu, vole, dole nejdu. Oh my god. Hej, 1v3, jak to nedám, vole, i kdyby jsem chtěl. Kam ty si kuku? Ne, nejsi, ale... Bčko, kámo, už to tam pípa, vole. Oh my Já god. běžím. Go B. Co jsi říkal, že jsem kokot? Teďka už jsem jednoho zabil. Už jsem zabil 2, potřebuji zabít ještě další 2. Time. Hoď tam flashbang nebo něco. No, kurva. No, buchlo, běž. Bouchl to. Kurva, komando! Říkám, bouchlo to. To mě nebouchlo tam, to bylo super, co říkáš, Alex, říkej aspoň záda a takový. Já jsem tam neviděl. To tam nejde, kámo, vidět. Víš? To jenom když to spektuješ. Jo, všichni jdou na Bčku za sebou. Tak já jdu chránit B, to Ačko. Já jdu na Bčku. To jako já nemám problém s many jako. Já taky, no jo, docela jo, mám, ale Já ne, já mám 11. to si dokážu. To meet. A hořící granát, moje, no. Ty. Hej, no do prdele, oni to rašou přes střed. Oni to Ačko, kámo, jdou Ačko! Swipe headshot. Oh my god. Jo, jeden dead. Dobré, oni to rašují What to the přes fuck is střed. this? Swipe headshot. Už ne, zabil, rašoval to jeden. Kryješ to tady? Ačko, jo, kryju Ačko. Good. A máš good, záčku. Hamza, good. Kde jsem někoho zabil tady. Save To one. něj... Jo, hele, je tady bomba, kámo. Týpa tam já ji vidím. Look city. Jeden, hej kámo, žijem jenom já, ty proti jednomu. Bomb stick. Go save Okryj tu bomb. bombu, ty vole. Kde je bomba? Jo! Viděl jsem ho, jde přes to. No. Yes, no. Hej kurva, nestoj mi v ráně, ty vole. Look, Kam time. to zmizel? Co to bylo? To mi dal jak hlavu, kurva. Shift. Shift. Hej, dobře, zamám do. Nice. Good strong. Kámo, a já jsem byl mezi sudelavou, mi dá hlavu, vole. To není možné, tutož. Smoke, dva flashbangy a tam. Já to nikdy nevyužiju, ani nevím, jestli to kupuju. Kup si ještě Kevlar. Mám Mám 10 Kevlar. 000. 10 000 spony. No vlastně mě ho zachránilo díky tomu Kevlaru. Kamo, já jsem stál tady, mezi těma sudama, vidíš mě? No jo. A on mi dal hlavu. Too long. Co máš za ganu? 4 a 1 a 1. Kurva, to jsi byl ty? Ne. Oh my god. Bacha, jdou do lišek. Co to bylo? Dead. Ty vole, to se straším. S tou jsou, ty zvlácím peníze, vole. Not go. Už je jenom jeden. Dobře, Gamanda, kolik jsi jich zabil? Nice easy. Jo, winner! Kámo, já jsem si dělal srandu, já jsem dostal jenom tolik. Za ty kily.
No, jakože Kolik jsi dostal? já 252 XP. Já mám úplně to samý. Hej, komu vidíš ty medaile, co dostali? No to nejsou jen to komu Sliver trojka, myslím, a je poslední, lol. Úplně se čemu divit. Odstartuj to, no, lidi, jeden by stačil podle mě. Máme ještě druhý. Ne, jeden stačí. Druhý Příště si začíná. dáme další. Takže my vám děkujeme za zhlédnutí tohoto videa, dejte like, odběr a určitě ji sdílejte a komentujte. My se s vámi loučíme, David a Honza, čau. Čauky.